Papírna Mondy Štětí, největší český výrobce obalových materiálů, získala řadu významných ocenění, včetně titulu Nejlepší český zaměstnavatel do 5000 zaměstnanců. S vizí rozvoje a rozšiřování portfolia hledá Mondy posily, nově i ženy na pozice v provozu. Spousta se jich tady už prosadila a svými úspěchy boří mýty o primárně mužském pracovním prostředí. Přidejte se k naší skvělé partě a učte se od kolegyň, které u nás něco dokázaly. Pohání mě životní optimismus. Ráda vařím, s partnerem jsme postavili dům a když přišly potíže, nějak jsem z nich vždycky vybruslila. Vždy jí lákalo zkoušet nové věci. Některé kolegyně si na vozík netroufnou, ale Moniku to naopak baví. Čerpám sílu z přírody, pozitivních lidí a pravidelného sportu. Není to ta nejlehčí práce, ale když Dana kolegům ukázala, co v ní je, vzali ji mezi sebe a z pochybovačů se stali ti nejlepší parťáci. Mou největší vášní je společně s rodinou objevovat zajímavá místa v Česku. Svou milovanou rodinu Simona neopouští ani v práci. V Mondy potkává manžela i syna. Sice jsem původně studovala design nábytku, ale na radu tatínka jsem zakotvila v Mondy a jsem za to ráda. Získat respekt převážně mužského kolektivu Markétě chvilku trvalo, ale dokonale si poradila. Původně jsem měla jiné plány. Studovat psychologii a stát se lékařkou po vzoru maminky. Nakonec jsem se ale našla v Mondy. Práce v provozu Inu moc baví a se všemi si tu rozumí. Možná proto, že se řídí heslem žádný stres. Jak sami vidíte, v Mondy se ženám opravdu daří. Jejich nasazení, cit a zájem o nové věci mají velký podíl na tom, že je Mondy Štětí zaměstnavatelem s nejlepší firemní atmosférou. Už teď se na vás těšíme.